se Homo sapiens sapiens, takzvaný člověk. Zde máme poslední exponát pravé kostry tohoto člověka. Zeptám se vás na pár otázek. Víte, kdo byl první muž a žena na Zemi? Draco? Adam a Eva. Tak, teď se zeptám. Tento rod udělal jednu věc, díky které jsme zde. Víte někdo? Víte někdo? Draco? Nevíte. Tento rod nás vyvolal a my jsme je poté vydraždili. Tak, tento člověk vymyslel Intel minus, za to, že už máme Intel plus, které on vůbec neznal, a měli jen tablety a notebooky, což my už máme ultra tablety a nano notebooky. Tak, teleportujeme do historické místnosti, kde leží poslední exponát člověka, který je v hlubokém spánku. Prosím, nedotýkejte se ho. Stoupněte se. Tak, právě jsme se přinesli do historické místnosti. Prosím, nedotýkejte se. Já si teď dotknu, protože já řeknu, co se bez naříká toho. No, tak. Jak vidíte, má skoro všechno stejné jako my. Jediné, co nemá, nebo co my nemáme, je srdce. Lidé měli srdce. Díky němu jim správně všechno fungovalo. My ho nemáme, protože jsme nesmrtelní. A teď řeknu zařídat a každý si jich můžete jednou dotknout. Takže hů. Hů. Teď už ne, ano. Já hned přijdu.